Milí posluchači, mé jméno je Patricie Pelčarská a připravila jsem si pro vás v rámci absolventského projektu rozhovor s naším učitelem marketingu a žurnalistiky Liborem Čadou, kterého vítám ve studiu a jdeme rovnou na první otázku. Když se vrátíme o pár let zpět, čím jste chtěl být jako dítě? Tak když se vrátíme úplně na základní školu, kde jsme vyplňovali ty dotazníky, co bychom chtěli být, tak samozřejmě se to v průběhu těch let měnilo. Ale protože jsem byl nadšený mladý ochránce přírody a co rostlo a kvetlo a co mělo ruce, nohy nebo křídla, tak jsem se tomu věnoval opravdu aktivně a chtěl jsem se stát veterinářem. A proč jste se jim tedy nestal? Nestal jsem se jim proto, že mě přesvědčili, abych stáhl svou přihlášku z veterinek v Kroměříži, protože v té době existovala jakási pravidla, že byl určen počet míst, která mohou být obsazena z každého okresu. No a řekli, že z okresu Vsetín už se tam vůbec nikdo nedostane, takže potom, když jsem přišel na Gimbal, což byla druhá škola a tam jsem ve třídě narazil na spolužačku Hanku, tak měla ten samý zážitek, takže jsme potom usoudili, že my dva z okresu Vsetín jsme uvolnili místo někomu jinému a proto se mě veterinář nestal. A jaké jsou teda všechna zaměstnání, kterým jste se věnoval? Tak záleží, jak tady dlouho chceme v tom rádiu být. Nicméně, vzhledem k tomu, že toto je studentské rádio a možná si třeba někdo něco z toho vezme, tak se mi po Gimplu nepodařilo dostat na vysokou školu a protože jsem si říkal, že to nebudu nějakým způsobem řešit, tak jsem sedl do vlaku, odjel jsem do Prahy a začal jsem tam pracovat v Galerii moderního umění. A zůstalo vám to dlouho, tohle zaměstnání? Věnoval jste se tomu díl? Věnoval jsem se tomu zhruba asi 1 rok, protože zjistil jsem, že se musí brzo ráno strašně vstávat, že když prší, musí jít člověk do práce, když je zima, tak musí jít člověk do práce a nebylo to úplně přesně to, co jsem si představoval. A co vás vedlo k práci v médiích? Co mě vedlo k práci v médiích, tak bylo to asi to, že jsem se nějakých shodou okolností ocitl jako nejprve číšník, potom jako vrchní a strávil jsem asi 3 roky v hospodách. Potom se tam objevila v podstatě možnost, že některé ty hospody už začínaly být soukromé, takže jsme nebyli svázáni tím, co se může a co se nemůže, což tehdy byla taková malá revoluce. Začali jsme dělat koncerty, začali jsme dělat diskotéky, začali jsme připravovat nějaký program. Shodou nějakých neřízených náhod jsem uváděl tehdy nějakou miss nebo soutěž krásy ve Zlíně. No a v té době v podstatě začalo vznikat Rádio Zlín, jedno z prvních soukromých rádií tady vůbec široko daleko. No a pozvali mě na rozhovor, abych mluvil o té akci, o tom, co tam bylo, jakým způsobem vlastně se ta akce připravovala a podobně. No a slovo dalo slovo a víceméně jsem vlastně po tom rozhovoru v tom rádiu zůstal, jenom jsme si potom vyměnili ty role. Už jsem nebyl v pozici hosta, ale seděl jsem za mikrofonem. Já sama jsem se zúčastnila akce, kterou jste moderoval. Dostáváte takové nabídky často? Dostávám ty nabídky a teď bych to zaklepal asi poměrně často. Někdy to přijde usměvené, když opravdu musím říct, jako že se podívám do diáře, protože člověk přece jenom, když má tu moji profesi svázanou s tím, že jsem ve škole jako učitel, tak nepředpokládá někdo jiný, že bych třeba mohl mít obsazeno, ale opravdu to tak je. Teď mám asi aktuálně 3 nabídky potvrdit, které v podstatě mě čekají v nejbližších 2 měsících. Při takových příležitostech jste se určitě musel setkat se známými lidmi. Koho jste měl možnost poznat? Koho jsem měl možnost poznat, bylo toho strašná spousta, protože jsem dělal třeba například produkci mezinárodnímu festivalu Zlín Talent asi 3 roky. Tou vlastně hlavní hvězdou tam byl vždycky Karel Gott, ať už v roli zpěváka nebo porodce, Michal David a vlastně všichni lidi kolem Českého rozhlasu a kolem agentury Goya. Takže to jsou třeba lidé, se kterými jsem se potkal. Úplně asi nejvíc, co mě dostalo, tak když jsem byl vlastně na osobním setkání s Billy Gimensem, americkou skupinou ZZ Top, tak to bylo úplně best. Co vám taková práce v mediální sféře dává a bere? Co mi to dává? Dává mi to paradoxně spoustu energie, která z těch lidí, se kterými se potkáváte, jde. Spoustu možností, protože se vám otvírají netušené cesty, o kterých jste ani nevěděli, získáváte nové a nové kontakty, posouvá vás to dál. A zase na druhou stranu bere vám to spoustu energie, protože je to neskutečné v momentě, kdy vezmete mikrofon do ruky a předstupujete před ty lidi, tak všichni na vás visí do
doslova pohledem poslouchají, co říkáte, co děláte a někdy je to opravdu dost vyčerpávající. Posloucháte naše školní internetové Kostka rádio a vítám vás zpátky u našeho rozhovoru ve studiu. Mé jméno je Patricie Pelčarská a mým hostem je učitel na střední škole Libor Čada. Vraťme se k naší poslední otázce. Jak jste se dostal k práci pro televizi Beskyd? Stal jsem se tam tak, že jsem v těch svých zaměstnáních úplně zapomněl říct, že jsem x let pracoval vlastně v rádiích. První to bylo Rádio Zlín, potom Rádio Apollo ve Valašském Meziříčí, pak jsme vlastně vybudovali novou pobočku Apolla v Olomouci, docházelo tam vlastně potom ještě k totální změně formátu a podobně a k různým přeskupením těch mediálních skupin. No, potom jsem zamířil do reklamní agentury, kde jsem pracoval asi 3 roky, dělali jsme kreativní eventy, připravovali jsme v podstatě velké akce pro nadnárodní klienty. Ta práce byla taková opravdu hodně náročná, tak jsem se po nějakých 4 letech začal ohlížet, jestli by třeba nebyla práce někde jinde a najednou se objevila vlastně příležitost, že by bylo možné se přihlásit do konkurzu do televize Beskyd, tak jsem se přihlásil. A vyhrál jste? A tak jsem vyhrál, ano. Měl jste někdy možnost kvůli zaměstnání vycestovat do zahraničí? Měl jsem možnost vycestovat do zahraničí, právě z televizí jsme dostali ven. Asi nejzásadnější pro mě byla návštěva v Holandsku v Deventru, kde byla soukromá televize i rádio, které vlastně spravovalo město. Měli krásná studia uprostřed vlastně města. Nejzajímavější vlastně na celém tom projektu bylo to, že zaměstnáni byli pouze 4 lidé, kteří dostávali peníze v rámci svého zaměstnání. To byl ten hlavní ředitel televize, ředitel rádia a účetní a všichni ostatní lidé, kteří tam byli od redaktorů, produkčních, kameramanů, střihačů, moderátorů, speakerů, pracovali v podstatě zadarmo. A je to úplně jako skutečná zkušenost a model, který si myslím, že u nás v České republice hodně dlouho fungovat asi nebude. A vás nenapadlo, že byste tam zůstal? Já bych tam klidně úplně zůstal. Já mám obrovskou bariéru jazykovou. Já nehovořím ani anglicky, ani německy, ale zas na druhou stranu dokázal jsem se v Maďarsku v Budapešti vymotat z obrovské zácpy. A když se mě potom ptali, jak jsem to dokázal, tak jsem říkal, že jsem mluvil německy. Nicméně na práci v médiích by to asi určitě nestačilo. No a potom samozřejmě rodina, takže zůstal jsem tam, kde jsem. A co se týče volného času, máte nějaké koníčky, kromě běhání? Mám. Jaké? Strašně mě baví něco dělat rukama. Vzhledem k tomu, že jsem předtím strašně dlouho chodil do Lidové školy umění a dělal jsem výtvarku, tak jsem se přihlásil do kurzu. Začínal jsem u akademického sochaře Pavla Drdy a vlastně dělám keramiku, pokud to jde teda. A předtím jste se stal zedníkem? Předtím jsem se stal zedníkem. No, to bylo, když jsem rekonstruoval galerii moderního umění Vyhořelý Veletržní palác v Praze Holešovicích. Přesně tak. Kde berete tu chuť a sílu věnovat se tomu? Té keramice tam na to nepotřebujete chuť ani sílu. Tam je to obrovský relax pro mě. Právě práce s tou hlínou a vůně. Teď o ní tady byla řeč, že v Praze na Černém mostě krásně voní nákupní centrum, to si fakt nedovedu představit, jak říkal Šišis, ale ta hlína má svou specifickou vůni a úplně něco neskutečného si sednout k hrnčířskému kruhu a třeba vytočit hrníček. Je to super, já si to strašlivě odpočinu. Úplně luxusní je, když jsme třeba s Pavlem seděli a dělali jsme takovou velkou vázu. Měli jsme u toho samozřejmě otevřené červené víno. Jsme to takhle otáčeli a každý vlastně to modeloval z jedné strany. Když já jsem si tu svoji stranu zahladil a už jsem si myslel, že to bude úplně krásný a tak jak chci a Pavel to točil k sobě, říká: "Hele, to je moc krásný a hladký." Vzal palec, udělal mi tam díru a říká: "Tak teď už jsem spokojený." Takže mám ji doma, je asi, já nevím, 1,10 m vysoká a někdy třeba příště přinesu ukázat. Dáváte takové dárky často, že něco vytvoříte a pak to darujete? Poměrně jo, tak třeba chlapům úspěšné dárky jsou třeba nakládané olomoucké tvarušky, plně luxusní, nebo když třeba potom je možnost třeba dárek, když už teda nevyrobím, tak si dám práci to velmi pěkně zabalit, aby to nebylo jenom takový, jakože to zašmodrchám do nějakého zdobného papíru. Na vašem Instagramu jste sdílel v poslední době hodně fotek z Valachy a Ranu. Můžete mi říct, o co přesně se jedná? Jedná se úplně přesně o to, že využívám mobilní sociální sítě k tomu, abych propagoval to, co dělám.
Myslela jsem ten Valachiaran. Samozřejmě. Je to v podstatě projekt, který teď už můžu říct vlastně před 10 lety, letos chystáme jubilejní 10. ročník, vymyslel Roman Divín. V podstatě tehdy šlo jenom o takovou snahu dostat děti do parku, aby si zaběhali, udělat horský půlmaraton. Jsme potom na tom začali nějakým způsobem pracovat, vyměnili se lidi, ten tým se rozrostl a v tuhletu chvíli v podstatě jsme parta lidí, která organizuje běžecké závody pro celou rodinu. Je to taková malá fabrika, vlastně v tom nejužším týmu je 10 až 15 lidí, kteří se různě mění podle svého volného času, kteří s náma jezdí po republice a my jsme třeba minulý rok spolupracovali se společností Agrofert a pro ně jsme organizovali vlastně jako hlavní partner běžecké závody s názvem Agrofert Run. Objeli jsme 6 měst v rámci republiky, v podstatě vždycky tu sezonu končíme tady u nás ve Vsetíně. A vy konkrétně jste tam dělal co? Byl jste si i zaběhat, nebo jste se jenom staral o tu organizaci? Já konkrétně jsem se staral jenom o tu organizaci. A pokud jde o vaše současné zaměstnání být učitel, jak vás napadlo dělat zrovna tohle? Jo, to je složitá otázka. Já si myslím, že by to chtělo nějakou písničku. Pak bychom se mohli vrhnout na mé učitelské povolání, protože to jsem opomněl na začátku. Já jsem vlastně chtěl být učitel. Dobře, děkuji za odpověď a po písničce se k našemu rozhovoru vrátíme. Večer u mikrofonu je Patricie Pelčarská, mým hostem je Libor Čada, na kterého mám už jen pár posledních otázek. Vraťme se tedy k vašemu současnému povolání. Jak vás napadlo stát se zrovna učitelem? Když jsme na začátku mluvili o tom, čím jsem chtěl být, tak vlastně já jsem tím učitelem chtěl být, to na Gimplu. Já jsem to nějak potom ten Gimpl přeskočil, protože mě na nějakou tu dobu pohltila opravdu média, rádio, televize. Právě když jsem byl v televizi, tak přišla nabídka tady ze střední školy Kostka ve Vsetíně, že se tady otvírá nový obor žurnalistika a média, že tam hledají někoho, kdo by třeba k tomu měl něco co říct a jestli by mě to třeba nebavilo. Takže vlastně v tu danou chvíli já jsem normálně pracoval ještě pro televizi. Vždycky jsem si na 2 hodiny odskočil sem do školy, protože vlastně to byli jenom čtvrťáci, takže jsem učil jenom 2 hodiny týdně. Pak třeťáci přeskočili do čtvrťáku, pak už ze 2 hodin byly 4, no a pak už to šlo. Na to se nabalily další hodiny, další předměty, no a vlastně před 2 lety, když jsem přestal pracovat v televizi, tak jsem se potom rozhodl, že na nějakou dobu zůstanu ve škole. A baví vás to? Úplně děsně. Minulý rok jste se stal třídním učitelem, je to velká zodpovědnost? Tak to neskutečná zodpovědnost. Záleží, jakým způsobem člověk s tím naloží, protože najednou máte navíc 36 dětí v uvozovkách, protože dostanete 15-16 leté mladé lidi, které jste předtím v životě nikdy neviděli, tak konec konců víte, jak to funguje tady ve škole, tak vidíte je prvního 2 hodiny v rámci nějaké třídnické hodiny, kdy je uvedete do toho chodu té školy, pak jim dáte rozchod, no a pak si je přepočítáte, než odjíždíte do Itálie, no a tam to teprve začíná. Takže myslím si, že je to zodpovědnost, protože s těmi lidmi sdílíte nejenom jejich radosti, ale i starosti, smutky. Když jim třeba nepomůžou doma, tak přijdou a musíte jim pomoci vy. Ale zase na druhé straně jste taky ten člověk, který by je měl nějakým způsobem nasměrovat nebo naformovat, a to nejenom v tom dobrém slova smyslu, to znamená nejenom jako pochválit a říct, hele, to se ti povedlo, ale taky zakročit a třeba někdy dost tvrdě. Pak už, když to nejde, tak rozdávám i třeba třídní důtky. A jste učitelem i své dcery, nebo se v hodinách nepotkáváte? My se v hodinách opravdu nepotkáváme, takhle to tak jako nějak vyšlo a možná je to dobře. A když jste na škole založil právě Kostka rádio, jak vás tohle vůbec napadlo? Napadlo mě to vlastně úplně jednoduše, protože jsme učili obor žurnalistika a média a víceméně jsme začínali s tím, že jsme měli jenom jeden mikrofon a měli jsme diktafon a vlastně o těch věcech, které bychom měli dělat, jsme nemluvili. Tak mě napadlo, že by ty věci, které si říkáme, jak by mohly fungovat a jak by mohly dělat, takže bychom mohli uvést do praxe. Takže já jsem potom, to si vzpomínám, po maturitě jsme seděli na nějaké ukončovací večeři a tam jsem potom s panem ředitelem dlouze a dlouze hovořil o tom, že něco takového bychom potřebovali. Potom následovala nějaká doba, kdy jsme ty věci vymýšleli, připravovali jsme nějaký finanční plán, nějaký rozpočet a všechno. A konec konců, když se teď podíváme kolem sebe, tak dřív tady byla tělocvična a povedlo se postavit to studio rádio nějakým způsobem vybavit, uvést vchod, vymyslet celou tu logistiku toho, abychom vlastně měli ošetřená třeba i například autorská práva vůči OSE
zase Integramu a podobně. Koupili jsme ještě navíc studentskou kameru, v tuhletu chvíli máme k dispozici i zrcadlovky, natáčíme docela zajímavá videa a myslím si, že studenti oboru žurnalistika a média se rozhodně nenudí. Tak to byla moje poslední otázka a děkuji vám za rozhovor.